Ahoj, ahoj, ahoj. Oh, you fill my lungs with sweetness, and you fill my... Znova od začátku, také můžu říct s takovou úctou v lese, že nám zakotvilo část toho polabského lidstva na horských rybnících. A za to jsem rád, za tomu děkuju. A jsem rád, že dál ty horské rybníky nějak dáváme dokupy. A to, co je tady, je i venku, prostě přírodě. Já vás ještě jednou vítám, děkuji, že jste dorazili. Bilancování téhle práce. No a s mým životem jsou spojeni různí výtvarníci, mnohí z nich tady jsou, ať už to je s těma krásnýma věcma. Paní Milada Zubatá s nádhernýma prácema, který mají duchovní obsah a půvab a mistrnou kresbu a špachličku. No, pak Jirka Krejčík, který mě vytáhnul z toho, že jsem nepropadl na architekturu, protože když jsem dělal ateliéry s ním, tak jsme vždycky prošli. A když jsem dal jinak, tak to bylo horší zkrátka. No, jinak potom dělal s panem kardinálem Dominikem Duchou ve Svatých Vítu, nádherný sesle a celý prostě to pozadí, který je vidět, když se snímají třeba na poslední pohřbu pana knížete, tak to tam bylo všechno vidět, tak jsem se potěšil a říkal jsem celé rodině, no to je můj kamarád, tam se mi dostal. Promiňte, já si vzal ten závěr, protože to bude takový osobní vůči Jirkovi, protože Jirka říkal, tak já bych chtěl pozvat všechny, kteří mi v životě něco dávali. Je to naopak. Jirko, my jsme tady proto, že jsme ctili tvoji tvrdošínou Takže dámy a pánové, takhle to jde bez scénáře, chápete? Když se vyvedou úplně dokonale. Já poprosím pana starostu, aby výstavu oficiálně zahájil. Tak teď mě Pavel vyrazil dech, takže dámy a pánové, já děkuju za ty krásné slova a to důležité, výstava je zahájena. Can I be close to you? Ooh, ooh. And the sun is coming through. Oh, you fill my lungs with sweetness, and you fill my head with you. Shall I write it in a letter? Shall I try to get it down? Oh, you fill my head with pieces of a song I can't get out. Can I be close to you? Ooh, ooh. Can I be close to you? Where the fields are painted gold and the trees are filled with memories of the feelings never told. When the evening pulls the sun down and the day is almost through, oh, the